Takže čau, tady chodavíte ty u dalšího dílu, myslím, že to je šestý díl tohle. Myslím si, že jo. Už si sami nejsem jistý, co dělám. A hrajeme pořád Alenku z roku 2000, American McGee's Alice z roku 2000. Zrovna předevčírem jsem se dočetl, že American McGee plánuje pokračování na Alenku, tedy po Madness Returns ještě přijde jedna hra. Což může být fajn, ještě nevím, jak končí tohle, nekončí Madness Returns. Zatím jsem v tady té hry docela nadšený, je fakt pěkná, moc se mi líbí vizuálně. Nehraje se nejlíp, řekněme, ale jako fajn. Užívám primárně dvě zbraně, víc nemám jako zapotřebí. Enemíčka jsou docela nezajímavé, level design je fakt pěkný, až na tu zahradní část, taková divná, taková venkovní. Tady to by mohlo být zajímavý, kde musíme prostě hantit, proč se zžiješ, co tě zabíjá trochu, nevadí, ježiš, tak tam se jít nemůže. Bro, nemráš mě. On se hezky otevře a pak je jediná šance ho zabít, ale on háže takový debilní řetězy, nebo co to je. Spider-Man. No a strašně moc jsem se za ně musí vypít, protože já většinou vystřelím do toho kluku, že nikdy nevíte, kdy on se otevře. Hej brachu, už se otevře. Já nemám budu mít esenci. A většinou vystřelím do stěny. A ten jeden už bych měl zapnít. Tak. Doufám, že se tady fakt nerespavili, se mi něco jako štvalo. Z té lavy, když na mě nevyleze. Nějaký, ten byl takový za těžký na zabití. Já jsem totiž zjistil, že od minulka, co jsme hráli, tak jsem si to neuložil. Tak jsem zase celý tady tohle musel dělat znova. Už asi po 50. Ne? Tak si půjčíme chvilku. A uložím si to tady. Já to budu ukládat všude. Co se stavím, protože mi to fakt strašně řve do ucha. Nevím, jestli to slyšíte i vy. Ale mě to fakt hodně řve. Já doufám, že nenahrávám přes Shadow Play zvuk. Co se podívám radši, ať nedopadnu jak minule, ne, mikrofon je play. Tak. Taky problém té hry je, že nejde do lišty. Takže když jsem jako to, když jsem to doháněl ty save, chtěl jsem prostě znova začít nahrávat zvuk, tak to nešlo, protože prostě nazdar, nejde do lišty. Takže my jdeme do Pale Realm, což... Nevím, co mám čekat od Pale Realm, takže... Prostě jdeme. Tady ty, on jsou zvláštní, on jsou dva typy. Nejdou od sebe rozeznat, někteří jdou zabít fakt lehko, je z nich malá esence. Někteří jdou zabít docela těžce. A je z nich velká esence. A nebo je ta esence fakt na random, těžko říct, ale... Některých je malá, z některých je velká, na tom se nic nemění. Co je zas co? OK. Já mám strach docela. Jsem se rakl, že jsou to enemíčka, z kterých není esence. Okej, okay, čeká nás zase zajímavý šachovnicový svět, jo? A já si myslím, že to bude dobré. Ještě? Je, to vypadá fakt moc pěkně. Já se to trošku urychlím, protože nemáme celý den. Kdyby trošku opožděný jump, ale nebudu se úplně stěžovat. Jen trošičku. Šup, šup. To je tak, jak z nich padá ta esence, tam je ten delay, to mě tak nevěří. Such order in the midst of chaos makes me woozy and disoriented. The regularity of the board disguises the predatory menace of certain pieces. Okay, tohle mě strašně štve. Oni, ježišmarja. Jsem nechtěl, vidíš. On vždycky přijde Češa a začne vykládat prostě nějaký prostě inteligentní tady ty svoje hádanky. A jako kdyby se ta hra řešila přes hádanky, to by bylo strašně super. Au. A jakože ona je taková jako částečně přes hádanky, že jo, ale není to prostě ono, jako. Kdyby jako ty hádanky měly větší část v té hře, tak by to bylo úplně super. Nevím, co tady to mělo znamenat vůbec teda. Oh, shit, ok. Já je prostě projdu, protože proč ne? Připadne mi, že jsou nějak nebezpečí. Zatím. Tady ty bych se možná rozbavil, protože ty mě přímo blokují vstup do toho portálu, co tam je. Tak, dej mi tu esenci. Tak. No a... Fakt nevím, jako... Vždycky jako se snaží něco naznačit, to taky uložím, kdyby náhodou. Ale nakonec je to absolutně nepodstatná informace, prostě. Jsem to málo vloudnul. Tak, jdeme.
Looking Glass Land. Tam jdeme jako teď. Asi jo, že? Jo, tady zas... Tady je zas nádherný level design. Fakt, že jo. Jsme zpátky tam, kde jsme měli být. Tady se dá někam jít, nebo to je prostě jako... Fajn. Jste enemíčka, nebo jen... Ne, jste enemíčka, okej. Okay. Co pro toho musím udělat? Nic. To je fajn. No každopádně v tomhle ježiš, ne, jo, dobré. Počkat. A, ne. Musíme se prostě pohybovat. Jako střelec, ne, jakože. Bishop, ale. Tady se nikam nedostanu, co? Musím se zabít, nechci se zabít. Ne, dobré. To bude tady má? Jako je to taky zdlouhavý, ale jakože fakt zajímavý. Jo, přesně něco takového jsem čekal od té hry a až do té se to jako neobjevovalo, takže to je moc super. Moc. Nevím, co bude výstupem teda tady toho našeho. Já. OK, to nemělo jako moc význam, ale bylo to fajn. Tohle budu enemíčka už, jo. No, to je jasné. Ježišmarja, jsou tady ti divní ti. Já myslím, že jezdíte. Jehbíte, jo, tak to je fajn, jako. A to, že mají barvu jenom oni v tomhle světě, nádherný. Hudba, opět jiná hudba, nádherná hudba. A já tu hru tak zbožňuju. Ne, nezabij mě, bracho. Bych nedal používat speciální zbraně, protože fakt stojí strašně moc esence. Mít nějaký level systém, něco, jako esence postupně zvětšuje, by mi vůbec nevadilo. Tak, to bude velká, doufám, jasné. Tak, a objevila se nám opět zbraň, kterou máme už asi třikrát, jako. Takže se podívám, co to dělá, jestli to něco dělá. Asi ne. Nevím, jestli tím, že to pikuju víckrát, tak si tím nějak zlepšou staty nebo něco. Fakt nevím, jako, ale tuhle zbraň fakt už beru po třetí, takže. To mě trošku jako... mate. Pub. Ty nejsi ženemý, ty jsi prostě... Ty mě nepustíš, protože ti něco chybí. A... To je další kůň, jo, že? Zkusím jako zbraň, nebo něco jinýho. Jsem fakt nechtěl. Pryč. Dobré. No to bylo dobrý. To budeme božovat častěji. Lepší než Diabolical Dice. No to mám jenom špatný vzpomínk. Tady taky nic, OK. Já opravdu nevím, co mám dělat teďka, jako. Mám víc pater, možná bychom mohli... Ahoj. To je tak nic, no. Nejde tam uložený a poslat. Myslel jsem si, jakože mlátit něco na blízku je dobrý nápad. Už to nikdy dělat nebudu. Jo, super, to jsme viděli. Takže celý znova, OK. Tady bude střích. Tak jsme se tady. Dokrát zkusíme vyřešit opatrně. To bylo moc. Jo. On byl za mnou. Jak zákeřné. Tak nic. Nevím, jestli ještě něco dělá. Nebo jestli to je pro efekt. Mně přijde, že ho hituju za full. I když máš ještě před sebe, takže... Jo, myslím, že ještě absolutně nic nedělá. Ježišmarja, skoky. Tak, já se pro esenci vrátím. Jenom si vezmu tohle. Ne, co se děje vevnitř, teda. Doufám, že nic. Když si to uložím a to znovu musím jako... obíhat idiot. Auto si v téhle hře fakt jako, až na to, že tam je, tak kdyby tam nebyl. To je, ukaž se mi, to vypadá jako něco, co jezdí nahoru, nebo něco, co přijde do důlo zamačky, jsem chtěl říct, ale
to není tento kej. Ok, kam máme jít? Já bych šel radši tady. Nevím proč. Fajn, tak... Tak nic. Nebudeme experimentovat? Dějte si tu vodu? To je nádherný. To se mi nelíbí. No dobré. To dopadlo špatně. Přijde tam strašně dobře. Jsou... Proč se můžu hýbat, jak jsou? Stal jsem jenom jednoho, to nevadí. Co to mají za lasery? Je to pak ničeho. Tak. Co se zajímavá hudba začíná hrát? Tohle. To je jako krévodní? Co se všemu, že mají teda. To je ukaž se, hapka. Bych to mohl zase jako... Sejmnout, protože zase... Nejsem takový... Já akorát čekám, že to omylem loadnu, místo toho. Ty jsi přátelský? A ty ne. Ne! On ho zabil! Tak, to byla škoda, no. Vypadal divně jako všichni ostatní, ale neutočil do mě aspoň. Ok, vypadá jako nová zbraň, možná. Musím je to. Jsou karty. Připadlo mi jak lepší? Vůbec. Ale proč by mi dávali znova karty už po třetí, když jsem je dostal hned na začátku. Fakt nevím, jako. Kdyby to nic neměnilo. Musí to něco měnit, prostě. Musí. Je to vypadá, že někam nevede, i když by to někam vést mohlo. Tady máme páku. Čím se půjde páka? Entrem. Už si pamatuju. A to nám udělalo? Já. OK. Ten kancín byl zbytečně dlouhý, nevím proč tam bylo tak... Wow, full damage, cože? Takže jsem správně, že jo? Tady je. Jo, už si vzpomínám. Přesně tady to bylo. Takže teďka půjdeme za to věží, někam do hajzlu. Ty jsi tam minule nebyl! A ty taky! Bracho, to se nedělá! Tomu se říká ten podvádění. Házej to, házej to. Tak házej to, házej to, házej to, házej to, házej to, už to máš v ruce! No já nemám esenci. Takže to házej. A ještě jednou. Už jsem musel trefit. Okej, šup. Nice. A prostě jde? Kolik máme minutek už? 15 minutek za sebou, nevím jak to. Nevím kolik, protože... Já jsem to musel stříhat, takže to přesně podle času nepoznám. Ne, ne, není čeho, to je můj kamarád. Oh, kamaráde, pomož mi. Tak, máme ho, jsme nejlepší. Tyhle, ty praš. Dobré, vypadá. Fakt, že jo. Tam nahoře něco jsem tam viděl, jsem míhat nějaký červený vitosti. Každopádně velká esence, to mě hezky těší. A žádný bytosti nevidím. Jo, tam byl vlastně ten bishop. Už si vzpomínám, takže co tady? Ach jo, já tě nemám rád. Bracho, pomož mi. Kamaráde. Jemu. Tak nic, no. S koněm si neví rady. No jako nevím, protože já jsem doufal, že třeba, že budu muset teď dělat tahy věže. Ale ne no. A to je voda, já jsem si, že to je nekonečný void. Zavě mě ta voda, si to radši uložím. Zase, protože autosaving. A vypadá, že tady neumřeme. To je zcela jistě secret area, asi první, co jsme našli. Ale je nám úplně ničemu, takže... Takže plujeme dál. Kam se máme dostat? Nemám tušení. Jsme mám vůbec jít do vody? Nemám tušení. A jakože tuším, že by se mohla chytit to. To nebude divný.
Sadrusa. No jak je ten level design tady krásný, tak to nebe zrovna je strašně divný. Kdyby to plulo pomalej, to je jako nic, možná by to vypadalo líp. Je ta voda. Víc tajných věcí jsem čekal. Jdem to prostě jdem. Po cestě se připadne miliarda NPCček. Jo, to se mi líbí. To řeší většinu mých problémů, ale ten stojí tolik esence. K čemu se to zvede, že? Nic není! Otevřeš se mi? Ne. Kdyby jako chtělo nějakou větší indikaci toho, který dveře se otvírají, který prostě ne. OK. Možná vede spíš dolů, nahoru bych se s tím moc netrofal. Teďka budem kůň? Budem kůň? Jo, budem kůň. Tak, jak se ale ovládá... Aha. Já nevím, jestli projde přes ty budáky, zase nevím. Tady mu to vedá zpátek. Tam bych chtěl. To jsou úplně kocké pohyby, co dělám tady. Jsou tady a tady a tady, tady, tady a tady, tady. Úplně náhodou nám vychází uličky, aby jsme prošli. Jsou koňské uličky. Bracho, na, já tě nenávím. Vím, že ty mě přímo miluješ, že? Tému laseru se nedá uhnout, chápeš? Když tam před chvilkou byly dva, to se nedalo. Já absolutně nevím, co tady dělám. Jakože chápu, co tady dělám, hledám tu Jabberu očí stavku, ale... Tady. Nechápu prostě, co mě tam má dovést, no. Proč, jak, kdy, prostě, nic nevím, netuším, nemám ponětí. No, okej. Ne, vás dva nemám rád, takže ne. Nic proti, jako, ale nenávidím vás. O, to hitlo! Dokonce je tady nějaký explosion radius. U těho skoro nic není, že? Tak, jdeme si pěkně nahoru. Kde nám hoří přesně, co jsme použili. Ach jo. Na, koně, nemám rád koně. Já to damage mě, nebo jenom jemu? Vypadá, že jenom jemu. To je taky fajn, taky granáty mám strašně rád. I když to není granáta, ale Jack in the Box. Ty žiješ. No, to je fajn. Třeba ty dveře teďka vypadaly tak strašně důležitě. A je tady nějaká páka! Jak jsi měl vědět, že tady mám jít? A to má význam, jaký. Co nám to otvíralo? Prostě what the fuck. Okay. Co se teď... Proč? Já nevím. Jsem spustil kolo, nevím proč, prostě nevím. Kde jsme byli naposled? Tady někde dole, ne? Za tím koněm. Jo. Přesně tady jsme byli. A tohle vede zpátky na most za tou věží. Jde do vody prostě. Jo, to zvedlo hladinu. Z nějakého důvodu. Fakt nevím, jak funguje, jako jo. Bouchni, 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 bum, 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 nice, díko. Nebude nic stát za to, ta esence. To nestalo, že ono esence, je ten Jack in the Box? Stálo. Tak proč jsem měl... Že jsem vzal ten, co byl na tom břehu, když jsem viděl, já fakt nevím. A nebudu to říct, teď si to uložím, protože autosavey. Říkejte mi autosave. Doufám, že ty savey nemají tolik jako savey z toho, z Skyrimu. Tak. No kurva.
Na mě začnou přepadávat ty červení smrdí. Tak ne. Ale stalo se tady něco nepěkného, co všichni moji kamarádi. Ne, fakt nevím, kde můžu jít teďka. Budu zkoušet všechny dveře vůbec zbytečně, protože mi žádný stíně neotevřou. Pam, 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 pam. To ani nevím, co je, ty vole. Obrovská esence. Přesně potřebuju. Kdo to je? Ty král? Nebo dáma? Nebo já vůbec nevím prostě. Ježišmarja, what the fuck? Jak? Bum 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 bum. Nice. Ta trošku, no, nevím. OK. Nevím, jak se mi povedlo, ale jo, v pohodě. Teď si to pěkně uložím, protože... auto save. Save, tak, jdeme. Dun, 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 dun. Hudba. Tak, ty chapadla mě docela děsí, díra ve zdi. Ani tak ne, zkus mi díru ve zdi. OK, tady mám oni odjeli. A pěkně zakulacený to, jakože... I šachoví lidé žijou na kulatým světě. K tomu muslimové ještě nedošli pořád. To chápadlo mě trošku děsí. A vypadá, že nemá absolutně žádný význam, takže... budeme teď těm pochybnýma dveřma dál. Sakra. Nepotkám žádný enemíčka. Bude loading? Ne. O, oh, epická bitva! Kde to je? O, oh, na správném místě. Umřel nám někdo? Asi jo, že? To pozbírám jejich duše? Přátelé? O, oh, to jsem já, a to je Cheshire. To je nejlepší. OK, teďka fakt nevím, kam mám jít, jo? To vypadá... to je jako, kdo? To je můj tata a to je hrabit? Já fakt nevím. Nevím, kde je ten týpek na boku, to je možná... možná tuším, kdo to je. Co si ale neznám jméno. Jo, pojď. O to ani... tak to ne. Tady v tenký chodbě prostě potkáte Star Wars Bishopa. Jo, tak s tebou jsem se ještě nesetkal. Jenom s naší verzí a naše verze mě docela pomohla, řekněme. No, ne, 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 vražko. Já jsem zkazil celý plány. Už mám nůž v ruce. Ty zvuky, co vydávají, jsou se šílený. Už to nikdy nechci slyšet. OK, s tím bych se nechtěl potkat dvouma třeba, jako nic moc neudělal, ale tuším, že když mě dostane do komba, tak to není úplně pěkný. Já fakt nevím, kam jdu, fakt, tady je tolik míst, kde se prostě cesta může uzlit. OK, to jsem trošku posral. A vy se vezměně postaráte se. OK, skočím za druhou stranu? Já myslím, že ne. Myslím, že ne. Tady mohl pomoct, že? Když jeho pinčla bych tam neposílal úplně, no, zatím. Za panem věží. OK, já fakt nevím, jako, jak to vydrží, ten pinčel zmlátí. Zničí přímo. Jako. Ti červení vypadají divně. Opravdě. Já teďka nevím, kam jsem se dostal, co jsem skipnul všechno, já vůbec nevím, co se děje. OK, tady jsem začal. Jsem se zumřel na jednu, ty vole, z toho jsem přišel. Mě docela děsilo. Ty si dá jít, nedá se tam... Dobrá! Půjdeme druhou stranou, no. Pohoda. Dá se jít druhou stranu. Tady je tolik dveří! Ah.
Ahoj. To je to, kde to ani nevím, co je. Takže asi všechny dveře vedou sem. Nějak, jako nakonec. Já si to uložím, protože... Protože... OK, já si vezmu po obvodu pěkně. Je po obvodu nic není. Já přijdu za tebou. Máš za pláštěm. Help us, please. The Red Queen's forces are strong and show no mercy. Our own queen is in terrible danger. I saw her captured. I'm sorry. Without her generalship, Red Winds were doomed. As am I if I can't pass through this realm. I must collect the pieces to the Jabberwock's eye staff. Free the White Queen, Alice. That would help us both. I'm not really a player. What are the rules? Rules? There are no rules. There's barely any strategy. No time. Make a frontal assault on the Red Castle. I won't lie to you. You'll meet deadly traps and fierce opposition along the way. Should I be grateful for the truth? A lie or two might have been more persuasive. In war, truth first. There's always time for lies later. You won't face the enemy alone. Carry this soldier to the White Queen. No, to je docela dobré. A mere pawn is the best I can hope for? I'm afraid so. Now return as you came. The rooks know the way. Takže, kdo nás napíčla na nepřátelskou polovinu? Nakonec nepřátelské, vlastně na nepřátelskou stranu. A budeme mít dvě královny potom. To by mohlo být docela fajn. A nebo tady ten týpek počítá s ním. Kam mám jít? The Rock's know the way, ale každý jde úplně kam jinam. Ok, vezmem tu levou stranu. To je... To je levá strana, fajn. Já umím strany. Všechno se stejně nakonec sejdou. Proč se... Ach jo. No, jistě. Co? Ok, já půjdu zase s tebou. Jsi taky pomalejší. Musím to vést? Bude jednodušší pro mě. Počkej, počkej, stůj! Na chviličku. Tak já si to nepůjde. Já si s tebe spadnu. Jak popěš? Portál! Že jsou dva portály? Nebo oba dva došli ke stejnému? Oba dva došli ke stejnému, ok. A tam jde dovnitř. Okay. Kde jsme teďka? Checkmate in red, okay. Tady už to tak pěkné není. Tam to bylo jasný. Ježiš, to je hnusný, to mi pálí oči úplně. Než bych neměl rad červenou, ale fakt nemám rad červenou. Aspoň ne tady teda. No, ber z nich ty duše. Chrádím ty, to je úplně to stejný. Fajn! To mě docela těší. My vlastně musíme udělat úplně to stejný, akorát na jejich polovině. Jako mohl jsem nám poslala nějaký ty vojáky, jo. Jsi úplně stěžoval. Ne, nech mě, idioté. Božáku, aaaa. Tak. Velká esence? Proč jich je víc než našich? O tolik. Esence. Zajímavý, kdyby bylo něco bylo zadarmo, že? Ten granát je fakt dobrý, s ním je baví hrát. Tak, ty tu esence ani nepotřebuje. To ono prostě. Nějaká zranění, ne? Okay, se snad budou odpět. Tady byl pinčlovej. U nás. U nás. U bílých. Už je u černých. U bílých, u černých. Ach jo, lejzer týpek. Jak ti mám říkat?
je podle mě dost dobrý jméno. Smíř se s tím, nic lepšího nedostaneš. Kde jsi tam vzal? Z toho jsem přišel já. Jak se tam můžeš přijít i ty? To nedává smysl. Já nevím, jak dlouho to ještě mám protahovat ten díl. Zkusím 40 minut. Protože aby jsme se někam dostali, tak to kratší doba nebude. Ale zase obávám, že to budu muset přestřelit, protože tady bude nějaký boss fight. A teď je takový napínavý zrovna. Takže jo, takže pane tady. Zkuší to. Chce to po mně, abych skočil. Já nevím, co to po mně chce ani. Vážně jsem zmatený jako. To nevíte, ty mi napsal na Discord, no, co si myslím, já to mi napsal na Discord. Doufám, že to nebude pokračovat, jinak budu muset přestat. Zum. To je zajímavý. Už nějak... Jak se lezlo nahoru, to má jak page up? Page down, ne? Šipka nahoru? To nějak bylo, já si to nepamatuju. Enter, jo. Jistě. Co tam v ruce karty? Asi nůž, to je lepší. Asi ten nůž. Nejde. Nevadí. Lezeme nahoru. Entrem. Každý jiný hře. Ok, tak... Nevím, jak se leze dolů, takže musíme zajít tady. Ale fajn je, že odešel, jako no. To asi je na předprogramovaný, jakože vás nezhodí. Když jste v nejzranitelnější formě. Na liáně. Která tady prostě je z nějakého důvodu. Na tom třeba texturu provazu, nebo červené liány, jako... Byla s ním moc práce. Takže bro, doufám, že jsi tam sám, ty ubožený, jsi tam sám, to už jedno. Co to je, Jack in the... To je Diablo Kedai, sakra. Ne, já jsem si to na tvoje esence, pak mě došlo, že esence z vás padá prostě 5 let po tom, co stýpnete. S tebe jsem skákal, pro tohle, tam, ve škole. Vypadá, jestli někam dostáváme. Ježišmarja. To je žilotina. No a přesně proto máme toho píčla sebou, takže to je dobré. Tak, jdeme. Zkusíme to. Už vážíme dvě, už vidím ten upgrade. Na tě s tím necháme, si s tím nějakou pereš. A ty s tím nepůjdeš za mnou, takže použiju toto. OK, tak já fakt nevím, jako k čemu to sakra je, to je ta nejhorší zbraň na světě, ty vole. Něco? Já nevím. Ty prostě zmítím kartama, tak jako prostě... A s tím piču jsem se budu muset prát ještě. Co fakt nic nestalo nakonec? K čemu to je ten Diabolical Dice? Já to fakt nechápu, to je vždycky akorát proti mě, když se mi povede něco vyvolat. Alenka je ten nejhorší černoknižník na světě. Bochni. To bere mě, jsem mrtvej, fakt. Tak jo. Kde mám myš? Já nemám myš, tady je myš. Load. Vezme. Jo. Takže si myslím, že tohle... Tohle je takový naschledanou. Takže uvidíme se příště. Protože kdybych teďka měl hrát dál, tak je to strašně dlouhý a tak dále. Takže se uvidíme příště. Příští díl by mohl být pravidelně, protože teďka se mi tak trošku... otevřel čas. A doufám, že se vám to líbilo, čeština, nashledanou.